venna premieru. Partiturou do divadla přišel, pravil, že operu přináší celou. A přec jen bez posledního aktu, ten žije v rukou božích a zůstane tam. Poslyšte, Lenský to je živný sám. Lenský je živný. Lenský je živný. Rozřikl utrpení svojí lásky, každý tón volá jeho i její jméno, ale volá i touto jméno. Ale jdiš, Šan Anana,